Ahoj, přátelé a kamarádi. Tak tady máme Richvald plný veteránů. No a co začít tak nějak zlehka? Vojenská technika. To je to pravé odlehčení na začátek. No ale takhle v černobílém provedení natočíme to znova. Děkuji, pane řidiči. Takže klapka a akce. Tak a to už bude dneska všechno. No a příště se podíváme na další zajímavosti, které tady byly k vidění. Tak zatím, ahoj.